Přesně tak, nový quest, noční útok. Tam je seznam her, co jsem dohrál někdy. Vice City, sorry, jo. No vidíš, mi to asi nenapadlo, takže taky sorry. Tak já bych potřeboval odložit nějaké věci. Nech ten kotel. Musíme mít jídlo na potom. Jenomže můj kůň už víc neunese. Jsem měl sehnat nějaký lepší to. A jak se to jmenuje, sedlo. S více kapsama. Co pak máme teďko za další úkol? Já jsem chtěl tu pomstu, no. Vidíš, pomoz pánům dobít zpět Talmberg. Je další v zeleným úkolu. A co bude potom, jako? Já chci najít toho plešouna. Noční útok. Až budeš připraven, dojdi za Bořkem, jo. Já jsem si měl sehnat černý hadry a Bořek tady spí. To je tak unavený. Dobrý den, pane Bořek. Vstávat a cvičit. Jak říkám, Vice City jsem dohrál jednou San Andreasku asi dvakrát, třikrát. To samé jako Mafie 2, to jsem dohrál asi třikrát, čtyřikrát zase. Tam mě bavil ten příběh, no. Ta hratelnost taková... Nic moc, bylo to docela jednoduchý, no. Oproti jednice úplně brutálně. Jednička byla... Ale super, taky co se týče příběhu, no. Taky máš Xbox One, ale S-ko. Hraješ třeba Minecraft? Když se ptám tak blbě, tyjo. Protože já jsem... My jsme teďko rozdělili sérii. Vlastně ve třech lidech zatím. Jamie se jaký přidá určitě někdy. 4-5. Nás tak zhruba je. A jako nehrajeme vždycky všichni, že jo. Záznamy pak budou na YouTube, já to ještě se střívám, takže... Neříkám, že skáníme lidi na Minecraft, ale kdyby někdo chtěl, tak si může zahrát. Ale tak Minecraft je cross-platform, že jo, že tentokrát na PC, takže to vůbec nevadí prostě. Stačí, že se přihlásíš jako Microsoft účtem a připojíš se k nám. No, přidáš si mě do friendů. To je úplně na pohodu. VPP si taky hraje na PCčku. My to hrajeme na split screenu tady na Xboxu. Launcher. To zase nevím, co je. Můžeme se trošku vysvětlit. Já, když jsem byl malý, jsem začínal na takových závodních hrách. A GTA 3 jsem hrál, no, ale to jsem hrál jako tak, že jsem tam lítal po městě, dělal nějaký úkol, že jsem se nikdy dál nedostal, no. Mafii jsem taky dohrál až jako starší, taky jsem jí hrál jako malej a... Někdy v době, kdy vycházelo Far Cry 3, si myslím, že jsem dohrál i tu Mafii. Launcher. Odkazy jsem včera povolil, no. Aby sem lidi mohli posílat něco, ale ne žádný porno, vole. Aby si mohl hrát s náma, jak potřebuješ to? Microsoft verzi, no. Ale to je úplně v pohodě, si myslím. Stačí, když máš Minecraft a jenom se připojíš. Sakra, já jsem hlučný, já musím dát pryč všechno, co to. Já si nechám jenom bruchty. Čepec. Bych si měl nechat aspoň nějakou zdobenou košili, abych nebyl úplně nahatej. Nesmíme dělat kravál, jakmile budu dělat kravál, tak nás hned objeví, ale on ten noční útok je stejně jako taková blbost. Takhle tam půjdu, jo. Jako Indra rozespalý. Přetížený jsem, protože nemůžu nic hodit na koně, no. Což je takový naprd. Do prdele, kde to jsem? Tebe, co se to děje, já jsem tady spadl někam. To ne, já tam musím vylít po tom žebříku, oni mě utečou, ty blbci. Už tam staví žebříky, že jo, nebo ne? Jo, vidím dobře. Nebo oni už tam vylezli? Ne. My se tam stejně dostaneme, Racka nezachráníme. Sorry, že spoiluju, ale... To je takový zbytečný noční útok, no. Ticho, ticho, už o nás ví. Co tam lezem s panem ptáčkem, jako.
Abych tam měl vylíst? Sakra, co mě strkáš ptáčku? Ne, tak strážnej, no ptáček les asi před ním už, tak. Čekáš neškodní stráž a vylez za nima, jasný. Dneska dáme Minecraft třeba hodinku dvě. Někdy okolo, já nevím. Teďko bych si chtěl dát tu... Já nevím, jak se to jmenuje, zda Hragorem, nebo nějak tak, Magor, no. Oni tady sejmuli dva a já se mám převlíct do jeho hadru. No, měl bych se převlít do jeho hadru, protože pak... No ne, tak on se převlík do jeho hadru, ale oni tu leželi dva. Tady je druhý. Tak, co jsem mu ukradl, já vůbec nevím. Kukla. Lepka. Myšky, no. Kužinu vestičku. Tak, a už vypadám jak jeden z nich, ne? No. Oni mě stejně poznají. Já nevím, jestli mám teďko zneškodnit, anebo tam být prostě s nima. Teď by mě neměli poznat. Že my se tu stejně začneme zdrát, no. Počkej. Abych si měl vzít i louči. Měli bychom se nějak dostat přes tyhle ty dva. Už taky jim uteču. No neuteču, já jsem pomalej vlastně. Co pak jsem proved? Who the fuck are you? Me. Kurva já? You want me to fucking show you who I am and the way you're going to get? Ty, já už jsem myslel, že mi dá přes zubu. A mě v klidu, přesně tak, bojíš se, viď? Chlapáku. Vyšlo, jaký mám velkou sílu, ne? Hele, a oni půjdou doprčit, tak, to je dobrý. Nečiňu, tak bychom mohli dokončit taky jednou pozitivně, no. A nejenom přijít a zdrhnout, protože se to od nás žádá. Borci by se tam měli prostě proplížit. Tady, co tady dělá můj kůň? Co tady dělá můj kůň? Děláte si ze mě srandu? Proč je můj kůň za mřížema tady? Tady máme jak jednu cutscénu, tak budeme mít aspoň celý noční útok, no. Jsou vesničení, tady je moje postel, no. Můžu si dát něco do truhly, abych byl rychlejší, tady nemám truhlu. S kým mám mluvit? Kdo to tady vede? Lady Stephanie? Lady Stephanie? She's not here. She must be held somewhere else. Where? Where is she being held? And where's Sir Ratzik? Co kdybych teď vzal meč do ruky a všechno to tam vytřískal? We don't know anything. They herded us here and told us not to move. To asi taky nešlo. Take care now. Damn it all. Další rozhovor. Ne, ptáček.
Já už jsem se bál, že tam je někdo další. Co tady děláš? Not without my father and Lady Stephanie. And how are we meant to find them? They're not in the stables or anywhere nearby. You want to creep right inside the palace where Toth's men are everywhere? Yes, we can't leave them in Toth's hands. It was hard enough getting this far, but going inside is madness. What good will it do them if we get caught? Listen, Hal, I can appreciate your stubbornness, usually. But this could cost us our heads. Kingdom Come, o čem je? Sucharovi Indrovi, který se ve finále dostane až mezi vyšší šlechtu. Máš tam krásnou českou přírodu. Jsou tam české hrady. A hezký příběh. Já tě nechci spojovat, jestli to neznáš. Si pust mi videa. I told you, I'm not leaving here without the hostages. If you're determined to be a stubborn ox, ne, to byl vtip, ale na začátku ti zabijou rodiče, ty je pak máš, nebo chceš, musíš pomstit. Je to prakticky, nebo jestli víš, že je to RPGčko, otevřený svět. Nádhera. Je tam úplně přesná mapa České republiky. Snažili se to napodobit tak, jak to bylo dřív, úplně přesně. Rok 1403. Je prakticky česká historie, ale ne všecko je tam úplně přesně tak, jak se odehrálo v českých dějinách. Je to po vládě Karla IV. Oblast Vysočiny, Sázava. Prostě jako hele česká hra. Pan Vávra nedělá špatný hry, já musím vzít teďko ptáčka. Ty všichni běhají okolo mě. Nemůžu. Ne, jak říkám, pan Vávra nedělá špatný hry, to je prostě bomba. Bořek, který čeká před branama. Parkante, počkej, já se vezmu louči. Já mám louči. Prděle, už dostávám tady od jinýho. Učiní útok asi nedám, já musím zjít pana ptáčka, no. Nemá meč, on se nechce vzít ani. Parchanti zasraný. Ty hajzle jeden, ty velcá silák. Já si nemůžu vzít bylo v něfaně. Už je tu další, ty vole. To jsem v říti. Ještě žiju. Právě, že už jsem vyhodili. Jsme zabité kreténi. Co
taky nesmrtelný, no. Mě spíš nešermuje vůbec, a to mě sere. On vůbec ne to, ne... ne... Už mě zabijte, prosím. On nešermuje, prostě mě to nefunguje ty tlačítka, jako proč, já teď nemám fajtit. Teď jednou za čas prostě to bodne. Tady už jsem mrtvej, ne, zabijte mě už. Můžu umřít, ale on nebojuje. Vidíš, mi nic nedělá, proč to nic nedělá, zabijte mě už. Vidíš, a nic? Konec. 3 litrů krve, pardon, pane ptáčku. Prej kurva má jes. Jo, takyhle hlášky tam jsou pořád, no. Já doufám, že se mi to uložilo potom, že, no. Bych nejradši hodil ptáčka na toho koně. Nejradši vběhnu do toho baráku a našel toho. Fuck. Našel toho. Have to carry him out of here right now. See for yourself if you don't believe me. Over here. Where is everyone? Quick. Run for Christ. Take too long. Get over here. Shit. Jo, ale dík moc. Já budu muset něco vyhodit. Já budu muset něco vyhodit, nebo... Co si dát? Bivoju v hněv. To mi přidá co? Ničíš každého, kdo se ti postaví do cesty. Hey, all of you, gather here! Over here! Where is everyone? Quick! Raise the alarm! Chci položit to tělo na toho koně, no. Ne, na... Prdele. Blbej ptáček, vstávej, pojď. Vím, že jak se tam dostali, když mě tady všichni zdrhají. Už tam jsou všichni, ne, tady zase poběží proti mě. Už mě chtějí zavřít, cože, proč? Musím něco vyhodit, protože... Jinak nejdeme vůbec rychle. Vle, vyndej ten meč a sestřelo, kreténa. Ty vole, nemůže mě takhle dobít, ne? To je v pytli. Já nevím, jestli se mám teda... No. Já se nemůžu hýbat, protože jsem přetížený, já to potřebuji všechno vyhodit. Že teď už nic nevyhodím. To je v pytli. Já budu muset napřed vytřískat. Hele, musím jít tak čus. Hele, ještě jednou díky za follow. Díky za bitíky, počítám, že byli od tebe. Měj se krásně zatím. Rád tě zase někdy uvidím. Prčíc, já nevím, jestli mám zapnout teda ten meč. Úplně v pohodě, ale to prostě vůbec. Jsem rád, že jsi dorazil dneska. Do pytle, co teď? Jako, já to potřebuju. No já musím hodit do háje, abych šel rychlejš, no. Ale já nechci vyhazovat důležitý věci. To měl jít napřed prodat tomu. Bivoju v něv si s ním. Tak, co pak váží nejvíc kilo? No tak můžeme vyhodit nějaký zbraně, že jo?
Sekera úplně k ničemu. Louče neváží zase skoro nic, já koukám, co je těžký, víš, no, když máš třeba 19 šípů, to taky něco váží. 0,1, 0,3 vytrvalec, no, taky můžeme ten meč zahodit. Spíš ta zbroj, no. Tady Homberg třeba obyčejný krátký, mám dvakrát. Je, ten jsem si měl vzít a ten je, ah. Ten taky vyhodím, tak, tady máme 182, košile zdobená, tam má 2 kila. Nebo 2 libry, já nevím. Kuklu kroužko, že to je za dobrý prachy zase, no, ty věci. Magdeburský Kris. Co na sebe vezmu, lepku na sobě, mám myšky, nátepníky. Počkej, já mám tu pauzu, ne? Nebo ne? Třeba něco těžké, prošívání se, víš, jak je těžká. To je ještě lehká, pro 1363, ještě něco potřebujeme vyhodit. Ramena. Já se převlíkám, já nevím, jestli mě tam nezačnou zřískat teďko hned. Doufám, že ne. Boty jezdecký zdobený. Ty čepec. Přesunu na koně. Jo, super. Ještě kousek. Klobouk můžu dát i na koně, nebo ne? Botky zahodíme. Tuhle kuklu taky. Ještě něco. Nátepníky, myšky. Šívaný nohavice. No, už jsem lehkej, hele. Super, asi mě hned napadnou, no, ale já jsem připravený. Vždycky meč neboj se, ostrošvih si nechám. Tak. Zvedni ptáčka, jdeme. Tady nejde rychle, já nevím, jestli se tady mám s nima začít louct. Že mě tady prostě všichni utekli, jako. Ale takhle to musím stihnout, předtím jsem byl přetížený a šel jsem hrozně pomalu. Teďka svůj ptáčka unesu. Víš, oni všichni běží tam. A my mezi tím vememe roha. Utíkáme, prosím, já se snažím ptáčku. Jenomže ty taky něco vážíš, ty, šulínku. Jsme tady, hurá. Zachránili jsme aspoň nějaký vesničany. Tak. Fast, jak na mě řval ještě parchant. It's worse than if they'd killed us. Well, I wouldn't go that far. We had to give it a try. Pěkný. If we succeeded, if the pigs had wings. I know it troubles you, but it's not over yet. No, nezachráním jenom vesničany. Ptáčka jo, ale nezachráním Racka ze Štěpánkou. Tak, za minutu 2 hodiny. Já bych řekl, že pro dnešek je čas upustit od Kingdom Come a zahrát si něco výjimečného. Beb Žunda. Takže zatím děkuju a během 5 minut jsme asi zpátky. Necháme ještě doběhnout cutscénu a uvidíte, co to bude za hru. Bude bomba. Včera jsem to nechápal, jako vůbec. Doufám, že dneska to poberu trošku. Člověk vůbec neví, kam má jít, vůbec neví, co má dělat. Ale je to sranda. We don't have enough men to scale the walls with ladders. We can't afford to lose anymore. We can only take Tamburg by a ruse or with superior numbers. Ruses have failed, and we don't have superior numbers. And we are left with no choice but to build a trebuchet. To demolish my own walls. Where is Master Faefar? He's waiting. We sent for him as soon as... Bring him to me. Let's not waste time. Tak, tady už se staví bednění, takový menší hradbičky. Kempy máme rozestavěný. No, budeme dobývat Talberg. A pan Faefar. Ale to nás čeká až příště. Takže zatím čau. A za chvilku se uvidíme u
that's parádní pecky. Entirely in my field of expertise. We have to take back Talmberg. Yes, indeed, sir. I understand that. And you are the best engineer we can rely on in the whole fiefdom. Oh, well, thank you, my lord, but it's just that I've never built a trebuchet before. This could take some time. Then you'd better get to it. Budeme mít hotovo, ale zase si to můžeme trošičku natáhnout, protože dneska na to máme prakticky celý den. Far Cry máme dohraný, v plánu je rozjet Doom Eternal a Mafii. Mafii si ještě napřed předtím musím koupit, nebo respektive objednat. Nad čímž jakoby přemýšlím každý den. Koukal jsem na nějaký videa, docela mě to nadchlo. Ale čekám, až to nikdo hrát nebude, abych to hrál sám. Dopis z Vraníku jsme si ještě nepřečetli. Drahý Apen, drahý pane, i přes drobné potíže u Přibyslavic můžu říct, že vše jde podle plánu. Podařilo se mi shromáždit tolik mužů, že i ztráty, které jsme utrpěli, jsou bezvýznamné. Myslím, že se mi brzy podaří zmocnit hradu, jak jsem říkal. Jo, jasný. Už tam četli nahlas. Jak se máš? Já nevím, jak přečíst ten tvůj nick. CZ Volvex. Volvex YouTube, že jo? Jasný, takže Volvexy. Už vím aspoň, jak ti mám říkat. Doufám, že se nám tady zase někdo nelagne, nebagne, že tady nebude 30 metrů ve vzduchu. Tak, já jsem se pojel, kde máme úkol, tady. Zandáme si louči, tu teď nepotřebujem. Doufám, že mám nějaký zbraně. Já jsem tam všechno musel vyházet, abych unes ptáčka po nočním útoku, jako. Jo, to byla docela bída. Tak, co máme tedy udělat, pane Božku? My teď zadá miliardu úkolů, ale já ty úkoly ani nemusím splňovat. Důležitý je prostě přivést Konráda, dostavit Prák a vystřelit. Prák, který by otestovat. Vidíme, jak nám to půjde dneska, no. Já doufám, že tohle se už bude poslední část. Já to akorát pak rozkousku po půl hodinkách, aby jsme to měli na ten YouTube. Krásně, když ta série bude hodně dlouhá. Jinak před chviličkou byl publikovaný na YouTube Far Cry, takže kdo by nechtěl koukat tady se mnou na Kingdom Come, může si pustit Far Cry první díl. To tam na půl hodinky, tak se aspoň na chviličku zabavíte. A ještě přibyl Minecraft vlastně, nebo ten teprve přibyde. Máme ho tam připravený a ty hry, co jsme hráli včera, tak tam taky už máme naexportovaný, ještě jenom udělat správné popisky, klíčové slova a tak dále a tak dále. Tak to zvládneme, možná si není úplně jistý, to zvládne. Chci věřit trošku. I'll try to ask him if I can help in some way. You should definitely do that. Without a trebuchet, we're much too weak. Potřebujeme trebuchet, no říkajte Prak. Co si daří, pane Bosku? Jak dobudeme Talmberg, potřebuje s něčím pomoct. Když mě to teďko říkal, ne, co potřebuje, já. I know you had dealings with the charcoal burners. I've met you, true enough. Then have a look around the area. If you manage to find any pitch, bring it to our quartermaster in the camp. Au, teďko budeme muset bojovat. A proti přesile. Jak dobudeme Talmberg ještě? Tak, zeptáme se uhlířů blízkým okolí, jestli nemají nějakou smůlu. Snad smůlu mít nebudou, nebo... Smůlu, smolu, ne? To je jedno. Repairing the castle would be expensive. And time consuming. No trebuchet is wholly on target. The missiles fly as they please. And if we blast the castle to pieces and Sigismund comes back, he'll make short work of us. No jasný, no. Když se Zygmunt vrátí, ještě ho vyspovídáme trošičku, zjistíme nějaký informace. But if he doesn't take advantage of this chaos, someone else probably will. The whole country will know about it soon enough. No, všichni se bojí. Nejenom my tady na Vysočině. Not only Talmberg, and we've left precious few men in Rutai. If we're defeated here, who's to stop them from pillaging the whole province? To je přesný, no. Jako když máš obrovskou armádu, že jo, tak jeden hrad po druhým prostě postupně rozsekat asi nebude problém, no. Dostat přes bránu, musíme ho pořádně vyspovídat, pan Bořek je jediný asi, kdo tady má plán. Možná ještě Bernard, ale... Bernard, ten by to tam rozstřílel. S tím tam půjdeme v závěru a to je nesmrtelný člověk, ten to tam sází hlava nehlava. Vůbec se s tím nesere. Jo, jdeme teda za těma uhlířema.
Tak, to jsou úkoly pro Bořka. Ještě zjistíme, které hradby jsou nejzranitelnější. Kam Jamie píše na Instagramu, dorazí sem. It's best defended from the north, and as for the west... From the west is where we tried it, and got royally fucked, if you recall. But I think in the end... Jamie píše, kdy bude dům. Tak mu píšu, že se to teď snažím dohrát, a že jakmile dohráme Kingdom Come, tak si dáme Duma Eternal. Takže vteřinku, odpověď je... Český slova se mi tady vymykají kontrole. Odpovězeno máme. Jsem napsal, dorazí sem taky. Tak, tady máme všecko, můžeme odejít a jdeme hledat tu smůlu. Že já, jak je známo, mám samý štěstí, ty vole, asi ne. Tak, pan Bořek, hotovo. Fejfar, že jo? Jasně, Fejfar se tady hejbe. Pane Fejfar? Stát? The Lord be praised. Chci s vámi hodit řeč. Přímáš postavit prak, no. He said you have to build a trebuchet. On by chtěl dovalit toho Konráda, Konrád Kýsr. Smash the walls of Tamburg. I, a mining engineer. What do I know of war machines? Chudák, no nevadí. My budeme dělat všechno, co je v našich silách, abychom mu pomohli postavit ten hrad. Já budu muset sehnat nějaký maso, už jakoby vím dopředu, není žádný spoil, ale já jsem si to maso opatřit. Když máme peníze, takže maso můžeme nakoupit, nemusím tady vraždit zvířata. Ono je jedno, jestli přineseme vařený maso, klobásy, nebo úplně syrový. Prostě budeme potřebovat nějakých 200 kusů, tuším. Bez něj by to nešlo, jo. Tady stejně nemáme nic jiného na výběr nebo jinou možnost než dobrá, pomůžu ti. Nazdar, give me one piece, nazdar, Jami. To je dost, že jsi sem dorazil. Jakmile slyší konec KCD, vole, tak přijde, že jo? Je to jasný úplně. Ujej se, včera jsem s ním trošičku pohnul. Far Cry už skončil, takže už tady můžeš bejt. Já nevím, proč se ti to nelíbilo, to náhodou bavilo. Ten konec Far Cry byl úplně masakrální. Ještě na hardcore, ty vole, jsem to tam střílel, dostával headshoty. Trošku jsem se potrápil, no. Přemýšlím teďko ještě, jestli určitý části mám na YouTube vystřihnout potom, nebo ne. Teďko zjišťujeme informace o Kýsrovi, dojedeme rychle do Sázavy, osvobodíme ho, tam to uděláme jednoduše s tím vrahem, nebudem se s tím taky nějak babrat. Říkám, chci to dohrát hodně rychle, ale tak se 3 hodinama počítám. No, ale u Far Cry jsem počítal, že budeme hrát 2 hodinky, no hrál jsem to nakonec 4, skoro 5 hodin, no ale to je Far Cry, že jo. Tam jsem jako si to moc nepamatoval, tady to si pamatuju úplně na spaměť, bych řekl. To mám uníst? To ne. Jindřichu, ty ještě takový, když teď už jsem statný. Hřebec. Dobrá, pomůžu ti, tak jdeme na to. Musíme obejít všechny lidi tady, pomocí raketýr, přesně tak. To když nedovedem, tak prostě hra nemůže pokračovat, takže to je hlavní úkol. Dovéc Konráda Kýsra. Mrkneme se v rychlosti na ty questy. Co uděláme jako první? Tak hele, volitelné, poptej se po táborech, volitelné, vyptej se zásobovače, zeptej se Diviše, volitelné, vyptej se Bernarda, volitelné, co tam ještě, zeptej se uhlířů v blízkém okolí. A pomoc mistru Fejfarovi je hlavní, jediný nevolitelný úkol. Jo, takže... Já přemýšlím, že asi to maso nechci hledat. Nechci sbírat jako pro všechny lidi nějaký věci. No, uvidíme, co nám tam dají. Takže teďko je hlavní úkol pomoc panu Fejfarovi. Tudíž my vyrazíme do Sázavy. Slyším správně, s Fejfarem jsme promluvili. Mrkneme na mapu a valíme do Sázavy. I když... Jako teď je pravda, že by nás někdo přepadnout neměl, protože... Sázava, tady, klášter, přesně tak. Teď by nás nikdo přepadnout neměl, jelikož všichni jsou... Vraník jsme vymlátili a zbytek lidí je na hradě. Možná nějaký labkové po cestě.